Rico, cucu, clássico, campanás, foi uma mirada para o sono, Ronim. Disse a tac para escovar, baixa. Tá mais. Pode cair, mamãe esquia. Não pode. Kolo to není lásko, to je chodítko. Bum. Už mám video, 4 minuty. Už mám video, 4 minuty. U něj. Hned pod stůl do toho, sušenky. Čekám, budu ho mít vyměněný, ale čekám, až se mi ozve ona. Miláčku, vem si to, nebo má co to sní. Tady bere ty prášky. Já se těším, konečně tady bude bordel v tom pokoji. Prosím tě, zvedni akorát ty kapesníky.
Ne, ty bílý, vedle tebe. I ubrousky může skazovat. Já vím. To vymrání sluníčko. Jo. Jako máte sušenky, ne? Šikovnej. Víš, prdolinko?